Ahoj, tak nastal den vaření. Máme snad všechno přichystaný. Převařenou vodu už mám ze včerejška, dokonce hrnec je ještě stále teplej, takže to bude aspoň o to o kousíček rychlejší. Za chvilku sem dám recept a pustíme se do toho. Není čas ztrácet čas. Nejdřív si připravím kvásek, už je vyndaný z ledničky, aby se srovnaly teploty. Převařenou vodu mám, teď jdu ještě vyvařit hrnec na, ne hrnec, teď jdu ještě vyvařit pytel na slad, protože to budu dělat v pytli, abych měl jednodušší filtrování. A jdeme na to, postupně se vám budu hlásit. Vzal jsem si k tomu tematický ponožky i tematický tričko, tak vařit, ne, musím být vystylovaný. Proč mám za sebou furt ten paraván a nevařím v kuchyni, ale tady na stole, no, je to jednoduchý, mám hlusnou kuchyni. Ale teď už si jdeme připravit slad, protože teplota se nám blíží, máme 49 stupňů Celsia při 52 stupních to tam chci přidávat, takže hned a můžeme tam namíchat slady. Koukneme na recept, 4 kg plzeňského. Nevím, jestli do toho nasypat takhle i tu mouku, která tam je, asi mi pak propadne do toho, ale snad to nějakým způsobem vyfiltruji. No, panečku, to bude pěkná hromada, doufám, že se mi to do hrnce vejde. Mám 35 litrový hrnec, chci vařit 25 litrů, takže uvidíme. Vejský slad, pak melanoidní slad, do toho zamícháme vločky. Panečku, to bude binec, já jsem si měl připravit vysavač. To nic, tímhle sypáním a tím vás nebudu zdržovat. Koukneme se na další krok. Tak, máme daný slad. A budeme rmutovat. Teploměr. Máme tam 56 stupňů, jedeme na 65 stupňů. A až bude 65 stupňů, tak budeme udržovat teplotu 90 minut a občas to zamícháme. Takže teď se nebude dít nic zajímavého, takže já se zase ozvu, až bude čas. Tak, pomaličku rmutujeme, teplotu máme 66 stupňů, chtěl jsem 65, jeden stupínek, nic se nestane. Ještě cirka tak hodinku určitě budu, důležitý je občas zamíchat, aby se nám uvolnili do toho vlastně jednoduchý cukry, který se budou dát vykvasit. Plíže se v paneláku nedá uvařit pivo. Dá, no, trošku bordel, no, budu tomu souklivit potom. Za chvilku budeme mít rmutování hotový. Až dosáhneme 78, tak to podržíme 5 minut a budeme to moc vyfiltrovat. Tak uvidíme. Tak máme hotovo. Teda zatím máme hotový jenom rmout. Jdeme to zkusit předsedit. Jsem na to zvědavý, jak se mi to povede. A mohli bychom mít slaginu. Tak, vypadá to. Mám takový obavy, jestli se mi neprotrh pytel. Bude to vařící jak prase. Jsem na to zvědavý. To jo, no, tak asi je v pytle. Každopádně jsem zvědavý. Jak tohle to budu vyslagovat? No, nazdar. Tak to bude ještě větší sranda, než jsem čekal. Je to těžký. Takže asi se s váma rozloučím a přihlásím se, jak se mi s tím povede něco udělat. Každopádně
Paráda. Stalo se mi přesně to, co jsem nechtěl, protože jsem mi vyslagovací pytel, takže to budu muset celý předsegit. Teď se spálím. Kdyby vás to zajímalo, tak teď se určitě spálím. Au! No, tak kamaráde. V jednom, v těchto podmínkách, ještě to nemám vychytaný, je to poprvý, no. Uvidíme příště. Jestli to neuspíší nákup mini pivovaru domů. Uvidíme, jaký to pivo bude hlavně. Tak, máme předsigeno, umytej hrnec, teď to opatrně přelejeme zpátky, půjdeme na chemovar. Tady vpravo mám připravenou už na měření hustoty, ale pojďte se kouknout do koupelny. Je tohle v pořádku? No asi je, no, tak prostě nadělám binec všude. Co se nadělám, to si uklidím. Tak, začínáme chmelovat. Ten bude trvat asi 70 minut od té doby, co se nám to začne vařit. Občas promícháme. Každopádně tady je to jak po výbuchu. Na rovinu nevím, jestli budu vařit ještě ze surovin. Přijdu si jako Marcelus Wallace z Pulp Fiction. Takže Bonnie za chvíli přijde domů. Uvidí dva gangstry, jak něco dělají v kuchyni, no ta se posere. Jak víš, že se posere? Znáš jí líp? No bude to každopádně masakr to tady uklidit, protože jestli máte někdo Wolfa, tak mu ho poškáte. Tak, druhé přidání chmelu máme za sebou. Na chodbě nám vrta elektriku, takže to máme dneska s pěkným rámusem, takže doufám, že z toho něco bude. Teď nás čeká ještě 20 minut vaření a potom rychlé schlazení. Whirlpool, ještě tam hodíme jednou chmel. No, pak už to stočíme, smícháme s kvasinkama a necháme kvasit, až dosáhneme požadované teploty. Teď už nic tak složitýho, naopak teď už to krásně voní, uklizenou už jakž takž mám, takže můžeme pokračovat. Tak máme uvařeno. Teď už jenom rychlej whirlpool, teplej, pak schladíme. No, vymyslel jsem takovou trochu jako prasárnu, protože nemám jak dobře schladit, tak jsem včera vydesinfikoval prázdný PET lahve, naplnili vodou, nechal jsem je zmrznout. Takže teď uděláme teplej whirlpool a pak uvidíme, jak rychle nám to dovede srazit vodu, teplotu. No a ještě uděláme studený chmelení před zákvasem, takže teď rychlej whirlpool a jdeme na to. Tak si to dnešní vaření shrneme. Vzal jsem 6 kg sladů různých, 1,5 kg vesných loček, narval jsem to do pytle na slad, zahřál jsem vodu, dal jsem to na 55 stupňů, při 45 jsem to tam všechno vrazil, zahřívám, rmutuju, míchám, snažím se. Všechno vypadá úplně pozitivně, teploty, všechno, krása, lup. Zkouška jodisolem, všechno proběhlo v pohodě. Jdu to vyndávat a já měl ten pytel ruplej. Prasknul. Takže se mi to dostalo dolů, samozřejmě špatně se míchal od spoda, takže dole se mi to trošku připálilo. Doufám, že tam není připálený ten pytel, to by mě teda opravdu mrzelo. No nic. To byla jedna věc. Potom přefiltrování. Abych to z toho dostal a abych to nějakým způsobem přefiltroval, musel jsem to přelejvat přes sítko, provzdušnil jsem sladinu, což se taky nemá. Dobrá, uvidíme. Sladina hotová a chystám se jít chmelovat před chmelováním.
Všude samozřejmě naprosto neuvěřitelný Benec. No. Takže to tu tak utírám vlhčenýma obrouskama, bum. Prázdná krabička od vlhčených obrousků do slaginy. No. Další věc. Takže pokračujeme ve chmelování. Chmelovár, ten proběh perfektně. Stupně, časy, všechno. Paráda. Každopádně, pořád se mi to zdálo do skalný. No a potom, když jsem to z toho vyndával, tak jsem to přeceděl přes druhý pytel na slaginu, který jsem měl, protože jsem si koupil pro jistotu dva, tak snad dobrý. No jo, jenže hrál jsem se s teploměrem a najednou jsem zjistil, že on ukazuje úplně jinou teplotu. Prostě ukazoval mi tady v místnosti, kde bylo maximálně 23 stupňů, mi ukazoval 35 stupňů. Takže doufám, že fungoval překyn dobře. No, nic. Chlazení. Začal jsem, po chmelovaru jsem začal chladit, připravil jsem si, vydesinfikoval zvenku PET lahve, nechali zmrznout, 4 jsem měl celkem, dal jsem je do toho, teplota se nesrazila rozhodně nějakým výrazným způsobem. Vzal jsem to do sprcháče, protože bohužel vanu, abych se napustil, nemám, mám sprchovej kout, takže jsem to dal do sprcháče. A začal jsem sprchovat. Trvalo to hrozně dlouho, musel jsem sprchovat jenom z boku, s jiným teploměrem. Opravdu hodně dlouho to trvalo. Jo. Výtěžnost jsem očekával, že budu mít nějakých 25 litrů. V závěru, když to vidím, tak mám 15 litrů teďko. A z toho ještě určitě tak 5 litrů bude hodně silného kalu, takže to bude 10 litrů. Takže jsem na to opravdu zvědavý, co vzniklo. No, každopádně, nebudeme zahazovat flintu do žita, vařit budeme určitě dál, ale abych řekl pravdu, už si vybírám nějaký mikropivovar, něco okolo 10-20 tisíc. Co bych si pořídil, abych si ujednodušil práci, protože jestli chci pracovat se sladem, a dělat si slaginu sám, tak mi tohle z toho ulehčí práci, včetně filtrování, včetně všeho. Takže dej Bůh štěstí, vařit budem, nepřestanem, určitě se nám to jednou povede. Teď mám normální pivko, už spadla pěna. Budeme se těšit, až to stočíme do lahví. Vychladíme, ochutnáme, ale to se ještě tak 3 týdny počkáme, než to sfermentuje a pak, než to rozhraje. Tak ahoj.